My si dali baštu doma, protože skončíme někde tam. Nečekej mě, jsme na Rusce, nečekej mě, jsme na Pankrácu, no musím napsat. Já jsem to tušila, že si tam to nevylezu. Myslím, že pak vezmeme helmy. Já jsem tam na bumbil, vole. Nechci, mami. Dneska veliký, co? Pojďte si. Tam Karlovy Vary. To platíme na ně. Na Facebooku, až budou tyhle věny.
Co jste si dokázali, soudruzi z STB a SMB? Jste hrdinové teďka? Zaštíte a opuští! STB! Diskutovat s pořadateli dnešní demonstrace. 13 hodin.